Zdravím vás v tuto chvíli z karantény, kterou trávím v Puntas Arenas na jihu Patagonie v Chile. Někteří z vás jste mě psali, že byste chtěli znát, jaký mám přesně itinerář a nejlépe mapu celé té cesty, tak já se vám to pokusím teďka popsat. Začátek byl 1. prosince z Prahy do Londýna, odtud v noci 1. prosince přelet z Londýna do Santiago de Chile a odtama potom pokračování ze Santiago de Chile na jih Patagonie do Puntas Arenas. Tady jsem právě teď. Odtud, pevně věřím, 7. prosince přiletím letadlem do Antarktidy, do stanice Union Glacier, kde si rozdělím výbavu, protože mám trošku odlišné vybavení na výstup na Mount Vinson a trošku jiné věci na pochod na jižní pól. Z Union Glacier budu pokračovat pod Mount Vinson. Budu mít přibližně 10 dnů na to, abych tady tam vystoupal. Půjdu tím pádem někdy do nějakého 17. 18. prosince. Potom přelet zpátky na Union Glacier, kde si zase vezmu výbavičku na ten pochod na jižní pól. Tam by se ke mně měl přidat taky Vašek Pištora, který ho na dálku zdravím a věřím, že je hlavně zdravej, aby mu žádný zdravotní komplikace nezabránily v naší společné cestě. A pak společně s Vaškem Pištorou se vydáme jeden stupeň před jižní pól, což se označuje za vzdálenost, která je jako sportovní dosažení jižního pólu. A budeme pochodovat asi 120 km. Těsně před koncem roku bychom měli dojít do cíle, někdy třeba 29. 30. prosince, jestli budeme mít štěstí. To znamená, cestou budeme mít Ježíška. Další věc je, že výročí, kdy na jižní pól dorazil Amundsen, tedy 14. prosince 1911, nebudeme asi určitě na jižním pólu, jak jsem na začátku zvažoval, jestli se to náhodou nepotká, protože tou dobou bych někdy měl být snad kousek pod vrcholem nebo někde ve výstupové cestě na Mount Vinson, ale je to plus minus pár dní, takže určitě je důvod těch 110 let na Amundsena vzpomínat, i když přesně na den se to nepotká. A podle počasí, jestli to dobře všechno půjde, tak vlastně nejpozdější návrat do České republiky počítám někdy v půlce ledna. Letenku mám v tuto chvíli na 18. ledna, ale pevně věřím, že prostě, nechci to zakřiknout, to půjde jako na drátkách a tím pádem nebudeme mít žádné velké prodlevy a žádná velká zdržení, takže uvidím. Možná už někdy začátkem roku 2022 bych mohl být zase zpátky v Evropě. Tak tolik průběžná zpráva, zdravím vás a ještě než pojedu, tak bych chtěl nachystat jedno video o tom, jak se v covidové době cestuje, jaký jsou všechny povolení, jaký jsou všechny materiály, testy a celá ta procedura, kterou procházím a která je teda jako docela hustá. Jo, jenom perlička, tady v Puntas Arenas nosí roušky úplně všichni, nosí je i na ulicích. Jsou tady v režimu 4, což znamená, že je tady jako vysoká nakaženost a všichni ti lidi si dávají docela jako velikýho majzla. To je jenom taková zajímavost, takový pohled tady z jihu Patagonie. Mějte se krásně a hlavně buďte zdraví a ať máte hezkýho Ježíška.